Práci Petra Stolína sleduji už delší dobu. Nelze přehlédnout a jsem proto rád, že o ní můžu teď krátce mluvit. Tvoří tandem už asi 10 let s Alenou Mičekovou a jsem rád, že můžu sledovat jejich myšlenky tak, jak je propusí do architektury. Teď stojíme v nádherné školce, která je určitým manifestem toho, jak o architektuře přemýšlejí a jak ji navrhují. Typické pro ně je použití jednoduchých materiálů, které však implementují do stavby rafinovaně, ať už v konstelacích, anebo v detailu. To, co je však důležité, co nelze naplánovat a ani se nelze naučit, je vložit do architektury duši. A to já myslím, že oni umí velmi dobře. Domy Petra Stolína a Aleny Mičekové, teď mám na mysli především Zenové kostky a Vratislavickou školku, vzbuzují v člověku imaginaci. Člověk má dojem, že jak jsou transparentní, do nich vidí, ale není to pravda, o to víc jsem vždycky zvědavý, co se skrývá uvnitř. A přestože plasty na fasádě nevypadají dvakrát bio, ve svém okolí působí domy naprosto harmonicky, patřičně a až snově.